Ahoj děti, jsme na stránce nadepsané 6, prázdný trojuhelník a jako tradičně začínáme prvním cvičením. První cvičení otevírám a vidím nějaké delší zadání, zvládnete to, tak já chvíli počkám, než to přečtete. Tak, přečetli jste přečti, utvoř otázky a odpovědi a napiš menší, větší, rovná se. Tak čím pak máme začít? Čtením, že jo? Tak jdeme číst. Teta má šest pomerančů. Ela má tři pomeranče. Teta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže zde je znázorněn počet, který tady je ve větě, 6 pomerančů. Ela, 1, 2, 3, takže to i odpovídá tady tomu počtu. No, přečteno máme, co ta otázka. No, když tady je na dopisování menší větší rovná se, tak asi mám porovnat, kdo má více, kdo má méně. Tak to porovnám, porovnám toto znázornění, Šesti pomerančů se znázorněním třech pomerančů. A je to jasné. Šest je více než tři. Takže je větší. Dopisují šest je větší než tři. No a abych nezapomněl na odpověď. Kdo má více? Ten, kdo má šest. Takže šteta má více pomerančů než ela. Jdeme na druhou úlohu. Šíst mám začít. Ot. Ta má šest banánů. Pepa má šest banánů. Ota, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ano, opět znázorněn počet, který má Ota. Pepa, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Taky. No, a jaká bude otázka, kdo má více, kdo má méně, no ale nemají taky náhodou stejně, když je tady 6 a tady taky 6. Ano, 6 a dopisuji znamenko rovná se, rovná se 6. Takže na otázku, kdo má více, kdo má méně, odpovídám, nikdo nemá více, nikdo nemá méně, protože ota i pepa mají stejný počet banánů. Dvě úlohy za náma. Jsme v polovině. Zvládnete tu druhou polovinu? Já si myslím, že ano. Přerušte video. No a vyřešte. Za chvíli se sejdeme a porovnáme řešení. Tak máme, bezvládný, tak to doděláme. Tata má jeden citron. Emma má šest citrónů. Táta jeden, Emma šest. Takže kdo má více, kdo má méně? Jedna, to je jasně vidět, je menší než šest. Táta má méně citrónů než Emma. Poslední. Ála má dvě švestky. Míla má šest švestek. Ála, jedna, dvě, výborně, míla, šest, jo, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, ano. Tak, kdo má více, kdo má méně? Porovnám znázornění, dvě je menší než šest a odpovídám, ála má méně švestek než míla. Pro jistotu ještě řešení, máme to úplně stejné, no a vidím tady ještě interaktivní cvičení, tak ještě něco procvičíme. Aha, Máme porovnávat rámečky a sestavovat e, příklady na porovnání. Takže, odleva dvě a porovnávám se čtyřma. Jo, to mě tady nedrží. No, musím to dělat jako v sešitě. Pěkně zleva doprava, takže už se musím podívat sem. A dvě je menší než čtyři. A teď mi to tady drží. Tak, jedeme dál. Kolik to je? Šest... A porovnávám se 6, takže 6 rovná se 6. Výborně. Tak, a diktujte, jak to tam mám dávat. 1. Menší, než kolik? 6. Výborně. No, a tady je ono nejdřív spočítat. 5. No, porovnáváme se 6, takže opět je menší než. 6. Mhm. Tady. 5. Co tam mám dát? Rovná se. 5. Tak, hele. 3 je více než 0. Tak bezvadný. Takže jsme se tady na těch slovních úlohách a na té tvorbě porovnávání seznámili s porovnáváním v oboru 0 až 6.